let začínal jako hutný Fredrik Bezchvastnic, protože tenkrát ještě nebyli, a býval hlavním jídlem, jako doprovod se Knedlíků servírovalo, nebo polilo se Knedlík sádlem, někdy se škvarkama, někdy to bylo se zelím, s kapustou a výjimečně jednou za čas podle kapsy hospodáře mohlo být třeba maso. Časem, jak společnost se stávala bohatší, se to změnilo, maso se stalo hlavní složkou na talíři a Knedlík jaksi doprovodnou přílohou. No a někdy v 50. letech prostě se vytvořila malý video. Norma, vzpomínka na která užívala poměr houby a housek a Knedlíků, teda vajíček, a vznikla jakási mizerná norma na lidový termík a bohužel to ještě do jisté míry přetrvává. Tak jsme se dohodli s panem Winspírem, s paní Winspírovou a knížetem Schwarzenbergem, že bychom mohli se snažit pozdrhnout úroveň českého stravování tam, kde to bylo ještě před tím bývalým režimem. A vymysleli jsme tedy soutěž o nejlepší obchodní Knedlík. Během té doby se staly takové dvě věci, že pan Winspír šel požívat Knedlíky jinam a pan Schwarzenberg to jaksi nezvládá, tak jsme osiřeli, ale ujala se nás hraběnka paní Nostic, která byla tak laskavá a přijala záštitu. A takže ode dneška už zase nejsme bezprizorní, už máme opravdu pěknou záštitu, za kterou tady moc děkujeme. A ještě abych to dokončil, paní Hraběnka Nostic přinesla víno od souseda svého italského, které je tam za rohem, a víno z prodeje toho vína jde na podporu nevidomých, kdybyste měli zájem. Takže zatím děkuji.